Tak, ahoj, zdravím vás u mého prvního videa ze hry Clash of Clans. Bude to trvat 4 minutky nebo míň. Ale asi míň, protože mi blbne kamera. Čím to teda natáčím? Tak jo. To bychom měli. Tohle jsem natáčel, ale ono to nešlo. To nevadí už. Teď už to nevíš. Jdu si goldy. Vytuníme si tohle. No. Abych si to rovnou mohl to. Teď jich utratím dost. To teď nevadí. To už je 40. To je moc. A to je jedno. Tak. Tohle se dostanu 5. Tohle 2. Tak, dáme si tam na rivor. Ne. Tak, musím koupit za 12. Takhle. Dáme si tam teď ohradu. Jsem nechtěl. Máme to oblozený. Dělo. Dám před bránu sem. To dáme sem. Sem. Tak, to bych ukončil. Komu se to líbilo, jakože asi nelíbilo, ať dá like. Komu se to... A kdo nedal odběr, ať dá odběr. A čau.